Hop, tak, uloženo. To je dobře. Tak, kde se na misi? Tamhle to jede. Understood. The troops are waiting for you in the hangar. Hangar. Commander, before deploying our squad, you can choose which soldiers to send out there. His combat experience makes him invaluable on the Nejlepší ty, to je na misi. Se dívá i zbytek rodiny. Takže tady máme kulomečíka, ostatní mají standardní pušky základní. Všichni jsou vybaveni jedním granátem. To jsme upravili. Ano, má růžovou. Nenápadný. No já zastávám názor, že ten mimozemšťan si mě spete se žvíkačkou, víš? Ale tady to je má z nich nejtěžší zbroj a tak podobně, tak to by měl odlákávat pozornost a myslím, že tohle kdyby viděli ufoukněj se kdo. To dělají prdel. Tohle nemůžu brát vážně. Tady já, pojďte si pro mě. Ano, vlastně já to chápu. Já se napiju, protože už mě vážně bolí v krku, jak neustále kecám. A to se teprve rozjíždí, tam budou úžasné věci. Co se od té hry ani nečeká, že Jenom ta růžová je úžasná, ještě ty vlásky růžový byly. A dají se nastavit. Dají se nastavit i fialový a tak podobně, barvy. Takže máme tady 3. Čau, kousla mě blecha. Maxi, kde si přišel k blecha? Můžu dát jinýho? Nemůžu ho vyměnit? Já ho nemůžu vyměnit. Jinak maximální v původním XCOMu šlo do mise vzít až 14 vojáků. Tady můžeme mít 4 plus 2 další místa se dají odemčít. Neříkám, že je to plus, neříkám, že je to minus, ale zajímavé je, že na konci prvního měsíce pracování XCOMu je mise na bázi a během toho máte mít jenom 4 vojáky, ale já jsem všechny prachy investoval k tomu, abych si to rozšířil a mohl mít 6, teda plný tým. A animačka, při které ty vojáci útočí na základnu, se změnila a provazy, na kterých se svezli, bylo jich 6. Takže autoři prostě dokonce počítali s tím, že někdo si tu práci dá. Což zase po mně plus navíc. Tady ta hra má minusy, ale má obrovský plus. Takže začínáme naši první o něco normálnější misi a poté tady dole vidíme čas. Sky Ranger letí. Jsme na místě. Zahájit. Get ready to deploy. Our aim is within the continent. Já miluju to, že si ty můžete vojáky upravit i hlas, prostě všecko. Metropolitan area. We should get down there and eliminate any hostiles. Nejsou civilisté, několik nepřátel, nezáleží na... Ještě budou 2 takové mise a to bude první sestřelení UFO. To je zajímavé, aby se pak... Tohle bude první o něco normálnější, kde už budeme mít o něco volnější ruku, přestože je to stále tutoriál, ale tentokrát nám se zařídím, aby nám nikdo nechcí. Tak letíme. Tak do toho, až růžový už jde na to. Hold on, soldier. Before you move out, let's see what's inside that building. Your squad mate is closer, so let him check it out. Takže já uložím hru, kdyby nám to zase spadlo nebo něco, pokusím se častěji ukládat. Mám na to čudlo a teď se dívat asi nebudu, co to je. Už nás zase nutí něco dělat. Tady myslím, že v tohle mysle nás přestanou nutit chodit podle toho, jak oni chcou. Máme jít dovnitř. Ne, mám přepnout na tohohle vojáka. Sem. Dveře jde otevřít 2 způsobama. Vykopnout nebo potíknout. Tak do toho. Good. Now open the door. Quietly, so you don't reveal your position to the enemy. Tady jsme vedle. Tak je potichu. Otevřeme dveře. Okay. Now take cover. To je to, co bych já samozřejmě neudělal, a to, že využiju žlutou lineu místo, aby dal Overwatch. Tady to je Overwatch.
Hlavně proč vstupuje sám do místnosti, to je taková hovadina, že... Právě, já bych to přesně to, co ty říkáš, taky neudělal. Já bych si to hezky postupně bych si najel semka s tím, že bych nevyužíval žlutý liny, dal bych si krytí, kryli bych ostatní záda a tak podobně. A to oni mě tady nedovolí. A kvůli tomuhle chcípli v té první misi. Přece se to nedá oddělat. Mám vybrat našeho těžkohoděnce. Hop. Vylezeme tady po trubce nahoru. A doběhneme až sem, kde se můžeme skrýt tady za... Co to je? To je komín, máš se schovat za komín. Asi jo. Tady bude mít krásný výhled na celou situaci. No, tady vidíte, že je mlha, šedé. no. Ta mlha je tam, protože tam nevidíme. Teď už tam uvidíme. Lezem nahoru. Teda to by upateň. There they Tak are. na to je moc The těžké. rest of you, advance toward the enemy and get into cover. Hold your fire until I give the Bye. word. To teď začnu za chvilku odstřelovat. Mám volnou ruku, můžu to jebat jak chci zázrak. To je ptákovina. Konečně. Problém je, že já se tam budu muset dost... Mám to riskovat. No já bych šel za tu bednu u toho plotu. Tady? Protože on když vyběhne, tak ti vyběhne jako do rány. Tady nebo tady? U plotu. Tady. Jo. Takže budu muset použít žlutou lineu a to se mi nechce, jenže problém je, že jeden z našich vojáků už ji použil moc vepředu, takže já bych se k němu zavčas dostal, tak ji budu muset použít. Ježiši, tohle to je konec. Právě protože už ti donutili stočit z jednoho do místnosti a teď budeš muset dát toho druhýho jeden tě kryje ze střechy, to znamená, že teďko druhýho musíš dát ty druhý bedně. Semka? Jo. Fajn. Aby zároveň ho kryjel i toho na střeše. Vidí, už je vidí, tady vidí dva, tady to vidět. To je proto jsem si viděl, že jsem donesl tohle vynikající střílí. On to rozstřílel. A jsem bez krytí. A jednou vezmáš do palice, je to vyřešení. Asi tak. Takže máme 3. Tady jeden má tady vevnitř. Stále nemůžu měnit kamerovej ten, ale můžu to tady. Proč mi to nejde na klávesnici? Jo, tady jsou otevřené dveře. Tím pádem, když já použiju tohohle vojáka... nefunguje mi vůbec klávesnice. Fajn. Levý shift. Cože? Jo, když by to fungovalo. Aha, oni všichni už provedli tah. Jo. Tak proto mi to nejde, já jsem si říkal. Tady ten neprovedl tah. Zajímavé, když použijeme výbuštiny, tak poškodí se to, co z nich získáme. To znamená, že používat co nejméně, abychom měli co nejvíc peněz. Věci se tady můžeme prodávat i ve střelčí mrtvoly a tak podobně za velký prachy. Tady to je Overwatch, na co se právě dívám. Ten zaručí to, že sice dám tah do háje. Musím se pohnout až pak střílet, myslím, že jo. Ne. Mám tady nulový krytí, to je docela nebezpečné. A příští tak ho třeba sundají. Třeba tak? Právě bych ho ten ze střechy by měl sundat tohodle. Mám ho sundat jistým způsobem nebo nejistým způsobem. Když použiju jistý, tak z něho nevypadne zbraň. Takže to jedno potřebuješ, nepotřebuješ. Potřebujeme, protože z nich jsou peníze a tak podobně. Tak teď to nepotřebuješ. Dobře, taky bych řekl, že... Ne, nepřepínej mě. Tak, tudy. Myslíš, že sundám oba dva? Já myslím, že se mi to vejde. Třeba to přiblížit, ale... Sundám oba. Ne, nemůžu. Nemám čistou dráhu zase. Proč nemůžu střílet raketou? Nebo se to dává pravým tlačítkem? Takhle. Jo, už jsem si vzpomněl. Tady je limitace ta, že musí mít oba tahy čistý. Já mám oba tahy čistý, to by mělo fungovat. Proč to nejde? Proč to nejde? Ty tutoriály jsou něco.
Udělal aspoň granát. Ne. Já bych tím, že podle mě je to tím, že on nemá čistou... Proč mi nejde vystřelit kurva raketa? Nebo mě k tomu nutí? To jsem docela zmatený z toho důvodu. Oba tahy má, tohle by mělo fungovat, ale nefunguje. A že budu muset střílet. 52% šance na trefy. Ten druhej. Stále nemůže minout. 68%. On má docela dobrý krytí, ale... Je o to, že máme kulomet, takže to způsobí hodně velký zranění, ale menší přesnost. Co dáme ho? Já chci střílet, proč nemůžu střílet? On nás snad se nutí tutoriál, to je celý ten důvod. Už aby ti tutoriály mi se skončily. Já se pak zjistím, proč mi nefunguje raketomet, protože já ho nesmím použít. Tak, můžu si jít kam chci. Haleluja. Ten běž. Koutínku. Schovej se pod něj, to je ono. Jednoho z nich vidím. Ahoj kamaráde. 33%. Neříkej mi, že mám použít granát. A už je nechali čistě, už to není červený, dobrý, už to funguje. Já myslím, že ho zahrnu spoustou střel. Tak to. Trefil jsem ho do hlavy, ještě žije. Dlouho žít nebude. Tenhle voják ho ví, jakože ho ví. By neměl. Tak ho může kurva trefit. A jinak tady ta hra občas má s tím krytím problém. Ale tohle je docela hustý. A zkusíme to, když tak s ní bude odstřelovačka. A? To je to jedno. No way that just happened. Jestli jste si někdo všimli takového kliknutí, tak tady vlevo mám, že mám nový e-mail. A to mě teď bude buzerovat do konce života, dokud to nevypnu. Dokážu ho ty trefit? Já se docela. Kdo sundá, z něho bude sniper, bude poučený na snipera. Ale pak to tak funguje. 25% šance, tak do toho. Jo! Je dole. Great work out there, people. Myslím, že z něho The commander sniper. will be assuming command now as you sweep the rest of the area. As always, I'll be offering tactical advice as needed. And remember, your armor can only withstand a couple of shots from their weapons, so keep your eyes open and your heads down. Good luck. Takže mi se pokračuje. Ne, jo, mi se pokračuje. A od teďka už máme kompletně klid a můžeme používat i náš raketomet, milý. Tak to nech na zítra. A já bych dodal tuhle tu misi, jestli můžu. Co? Co je? Můžeme telefonovat. Že ty musíš telefonovat? No, je před půlnocí. Můžu to aspoň dojet, to je tak 5-10 minut. Tak to dojedem. Takže kam bych měl jít? Tohletou cestou se jde dál, tudy se dá projít. A.